koncerty a akce. Každé dva týdny přinášíme koncerty kolínský hudební. V Kolíně totiž není výrazná výtvarná scéna, ale ta hudební je tam velmi bohatá. Martin Slavný, Big Music. Na podobných projektech jste pracoval po celé Evropě. Když se podíváte na architekturu, tak je velmi podobná v Praze jako ve Vídni, Budapešti nebo Bukurešti. A podobnosti najdete i v Německu nebo Švýcarsku. Pocit z té země je tedy víceméně shodný. A co se týče lidí, v Praze je o umění docela zájem, což se u Curychu tolik říct nedá. Curych je město bankovnictví. Jazyce, její dosah omezený a právě toto téma by si zasloužilo, aby ta publikace vyšla také ve